Dobrý den, milí diváci, vítejte u dalšího vydání Opavského expresu. Dnes se zaměříme na prázdninovou nabídku Opavské kulturní organizace. Podíváme se také na zámek Raduň, ale nejprve navštívíme děti na příměstském táboře, který pořádá středisko volného času. Jedním z nejoblíbenějších je tábor nazvaný Barevný týden, který je zaměřený na výtvarné a keramické práce. Příměstský tábor Barevný týden má hned dvě velké divize. Za prvé, jeho program je velmi pestrý. Kromě výtvarných činností mohou děti trávit prázdninový čas i zábavnými hrami, soutěžemi a procházkami do přírody. A tou druhou divizou je klidné místo mezi obcemi Pustápolom a Kyjovice uprostřed lesů. Děti si ho velmi oblíbili. Máme tady teda i keramičku Lenku Sedláčkovou a tak se dají všechny ty techniky takhle skloubit a je o to poslední dobou opravdu velký zájem. Keramička Lenka Sedláčková to umí výborně nejen s hrnčířským kruhem, ale i s dětmi. A jak se můžete na vlastní oči přesvědčit, pro své řemeslo dokázala nadchnout i malé kluky. Ty děcka se seznamují s hlínou a s technikama, pak se učí trošku na kruhu, takže musí člověk trošičku učit, aby byli trpělivější. Trpělivost určitě nechybí Honzovi. Ochotně nám předvedl práci na hrnčířském kruhu a prozradil, co je na výrobě keramiky nejtěžší. S tím kruhem, jak se třeba, jak se tohle tak tlačí. Další velmi důležitou osobou, která umí zaujmout malé i velké děti, je výtvarnice Zuzana Slováková. Barvíme, duhujeme, teď momentálně malujeme takové jednoduché indiánské kostýmky, ve kterých pak budou děti tančit. Své umělecké výtvory si děti samozřejmě odvezou domů, třeba jako dárky pro své nejbližší. Odvezu si tu kočku, toho Ježka, něco segře, něco mamce. Obrázku máme hodně. Kostýmy budeme vytvářet. Příští rok ty tábory pořádáme určitě v každém případě dva, protože byl o to letos tak strašně velký zájem. A já jsem tady na Setině velmi spokojená, ale byla jsem s dětmi i v jiné části ve Stěbořicích, kde jsou úplně stejné podmínky. Je to blíž Opavě, takže jeden tábor bude tady určitě na Setině a druhý tábor bude ve Stěbořicích. Děti se tedy mají opět na co těšit a snad i naše kamera. Pro letošní rok se s námi rozloučili písničkou. Raduňský zámek chystá pro návštěvníky nové prohlídkové prostory. Ve sklepě totiž archeologové odhalili původní základy středověké tvrze, která zde dříve stála, a k vidění jsou zde i další technické skvosty, původní elektroinstalace a čistička vody. Tady se vlastně nacházíme v nejstarší části objektu. Těmito slovy nás vítá kastelánka Eva Kolářová v suterénních prostorách jižní části zámku. Právě tady se totiž začala psát historie tohoto panského sídla. V polovině 15. století zde totiž byla postavena tvrz, která se později změnila v zámek. To znamená, pod náma je středověká zemanská tvrz a toto je už část, která pak příslušela k barokní přestavbě objektu, která byla provedena ve druhé půlce 17. století. A ta úplně poslední, ta nejmladší, pak na počátku 19. století vlastně dovedla objekt do té nynější podoby. V obrovských sklepních prostorách byl dříve sklad nepotřebných věcí. Historické zajímavosti odhalil až archeologický průzkum. Třeba původní zdivo a schody, které byly postaveny před mnoha staletími. Ani kastelánka o nich neměla tušení. Teď budou mít možnost shlédnout je i návštěvníci zámku. Nebudeme tady ani obnovovat omítky. Necháme to zdivo obnažené tak, jak je, aby vlastně návštěvníci mohli vysledovat, jak to zdivo postupně rostlo. Mohou se tady třeba i na druhé straně podívat, jak ta tvrz byla založena do lámané skály. Na zdech zůstala také původní elektroinstalace z 20. let minulého století a k vidění je zde i tato čistička vody, která pochází z roku 1937. Kam se přiváděla voda z rybníku a tady se přes takový obrovský pískový filtr čistila a pak se rozváděla do koupelen a na takovou tu užitkovou vodu do zámku. Ještě letos by se měly sklepní prostory dočkat rekonstrukce a v příštím roce by se mohly v celé své kráse předvést návštěvníkům. Kateřina Geriková, televize Polar, Raduň.
Ředitelství silnic a dálnic zahájilo výběrové řízení na zhotovitele stavby okružní křižovatky Vančurova Krnovská. Stavba by měla být realizována do 6 měsíců od podpisu smlouvy. Sdružení pro výstavbu komunikace 1/11 až 1/57 podalo připomínky k vládnímu materiálu na tender k východní části severního obchvatu Opavy. Cílem je dostat materiál co nejrychleji na jednání vlády. Pěkný den, jsem ráda, že mohu opět po nějaké době ve vysílání Opavského expresu přivítat ředitelku Opavské kulturní organizace, paní Janu Hynarovou. Dobrý den, vítám vás, paní ředitelko. Paní ředitelko, Opavská kulturní organizace nezahálí ani o prázdninách. Řekněte nám tedy, co návštěvníkům a obyvatelům Opavy nabízí. Tak v expozici Cesta města jsme pro velký zájem prodloužili výstavu k 70. výročí konce druhé světové války v Opavě. A to až do 30. srpna tohoto roku, výstavu s názvem Trupau 1945, Opava v roce nula. Tato výstava má dvě části. Jedna část se nachází v expozici Cesta města. Ta nabízí společenský kontext událostí. Druhá část je to 10 výstavních panelů rozmístěných v exteriérech města. A těch 10 výstavních panelů ukazuje místa či budovy, které byly významné v roce 1945 a se kterými se dnes již nemůžeme setkat, anebo se s nimi setkáváme ve velmi změněné podobě. Tuto venkovní výstavu si mohou návštěvníci prohlídnout buď to sami, pokud si vyzvednou mapku, která je k dispozici v recepci obecního domu, a nebo mohou využít nabídky komentované prohlídky s lektorkou. Mm-hmm. Těch komentovaných prohlídek bývá ale mnohem víc a já věřím, že letošní rok není výjimkou. Mohla byste pozvat naše diváky na některé další? Ano, kromě této komentované prohlídky ještě nabízíme tradiční komentovanou prohlídku takzvané Švédské kaple. Exkluzivně jsme zařadili také komentovanou prohlídku kostela svaté Hedviky v Opavě. Dále pěchotního srubu OPS 25 v Milostovicích a tradiční komentované prohlídky putování za osobnostmi, proměny opavských promenádních parků 1945, 1800 až 1945 a zmizelé město. Každá prohlídka je nabízena v několika termínech a o těchto termínech se mohou návštěvníci dozvědět z našeho programu Opavské kulturní organizace nebo z našich webových stránek, popřípadě mohou získat informace přímo na recepci obecního domu. Mm-hmm. Právě na vašich webových stránkách, které jsou velmi přehledné, jsem se dočetla o výstavě Identity, která se koná v galerii obecního domu. Mohla ano. byste přiblížit více tuto výstavu? Takže na této výstavě si na své přijdou milovníci křehké krásy, a to konkrétně skla, protože je to výstava významného českého skláře a designéra Jaroslava Bejvla a tu nabízíme návštěvníkům v galerii obecního domu také do konce srpna tohoto roku. Oblíbeným cílem lidí je také Dům umění. Já jsem tam osobně zažila několik krásných akcí. Co tedy Dům umění nabízí? Tak v Domě umění v rámci 4. výstavního bloku nabízíme tentokrát hned 5 výstav. Krásnou výstavu fotografií ze života obyvatel Kapverdských ostrovů, fotografií pod názvem No Stress Jany Jaburkové a Jiřího Turka, výstavu Band barcelonské architektury a designu, výstavu Obraz opavské každodennosti, která je prezentována při příležitosti 50. výročí úmrtí významného opavského rodáka, výtvarníka Richarda Asmana. A mimořádně jsme na terasu Domu umění umístili výstavu smaltovaných van, které jsou opravdu originálně smaltované, ale jsou plně funkční a mohou se využít v každé koupelně. A v oratoři ve spolupráci s Galerií výtvarných umění v Ostravě nabízíme ještě jednu výstavu opavského rodáka a tentokrát Valentina Držkovice pod takovým příhodným názvem Zase mezi svými. Takže ani o prázdninách se ve městě člověk nemusí nudit, pokud využije nabídky programu Opavské kulturní organizace. Já vám děkuji za návštěvu a přeji hodně úspěchu a spokojených návštěvníků. Mějte děkuji se pěkně. Děkuji mockrát. Naschledanou. Vám děkuji za pozornost.